lidi, já vás vítám u mého nového videa a toto video se jmenuje Vánoční nadílka. Ano, je to 24. prosince, takže je to paráda. Jo, chápete, že dneska jsou Vánoce? Je to tak, 24. prosince. Takže slyšíte tu hudbu? Jako na Vánoce. Ale dneska vám ukážu, co s Franklinem všechno uděláme. Nemám tady sice sníh, venku není sníh, ale nevadí. Dneska bychom si dali takový sporty, takže třeba golf, můžeme jít rovnou na golf. Pak bych si zahrál, mám tady tenis jenom pro toho Trevora. Pak bych si teda dal, kde to je? Triatlon. Už jsem ho jednou dělal. Jo, a ještě letiště. Já jsem sice, jsme tam byli, ale to, ona tady je mise. Prostě. No to je jedno, jsem to tak nějak zapomněla, já jsem strašně zapomněl. Jinak tady vidíte moje takový fáro. Já dám trošku zvuk, abyste tak jako trošku slyšeli. Malinko. No vlastně ona je tam hudba, takže nic stejně neuslyšíte. A vrhneme se teda na to. Dneska budeme natáčet takových 15 minutek, nevím, 15 minutek asi. Asi tak. Tady nevím, co máme všechno za zbraně. Zrovna nechtěl. Vidíte to slunce? Hej, to je luxusní, vidíte to slunce, kde úplně rychle. Aha, to je ta. Víte co? To je hustý, já jsem si tam totiž dal stíny a on jsem tam takhle ty stíny. To mi nikdy nestalo tohle. Takže my se jenom vidíte, že tady mám nula, jenom tady mám nějaký, jinak všude mám 0, protože se mi stala taková jedna věc. Zatkli mě policajti, ano, přesně tak, zatkli mě policajti, takže jsem si pak koupil náboje do pistolí a do těchhlech. A tohle mi nechali jediný. No, takže jdeme na to, jdeme asi na ten tenis. No víte co, ten golf. Takže Zentorno. Nebo tohle, nevím, jestli možná, to já nevím. Abych vám nelhal, nevím, jestli to je Zentorno. Au. Moje auto. Co vám ukážu? Jinak strašně se těším na neděli. Budeme dělat challenge plus natáčet. Ne. Vezmeme si asi tohle žlutý, co? No, to je dobrý. Jo, to vezmeme. To je dobrý tohle a mohli bychom si skočit, co myslíte? OK. Aha. No, dobrý. Jsem si myslel, jo. Jaký bug. Jinak, kdybych dlouho nemluvil, jako v minulém videu, tak se za to fakt hodně omlouvám. 4 minuty, se mi to zdá jako 2 minuty, že natáčím. To je jedno. Ale tohle byl můj starý baráček. Schválně, jestli tam ještě můžu jít. Asi už něco. Už docházejí slova, takže moc nevím. Lock it.
my house. House. Takže jdeme na to, no. Jdeme na ten golf teda. Tohle je moje oblíbené auto. No tak to si nesmím nechat ujít. On je strašně jde dobře tunit. Ne. Dobrý. Zavři si dveře. Dobrý. A vememe si třeba tamto. Čau. Promiň. Cože? Hvězdička? A teď jsem ho jenom střelil. Počkej, ale ty prachy mi dej. Tak, dobrý, jedeme. Dneska bych nepoužíval žádný cheat, jenom asi na ty motorky a policajní auto. Dělej, jeď. Dělej. Jinak děkuju vám lidi, strašně vám moc lidí děkuju. Jak jsem vám to říkal, to strašně pomohlo, já už mám 3 odběratele. Kdyby bylo 10, tak vám říkám, že bychom slavili. Já vím, není to 100, no 100 by bylo pro mě už dobrý, ale 10, lepší než nic, víte co. Kam jedu? Chceme na ten golf přece. Tohle auto strašně dobře driftuje, já tady stojím, takže si sednu a jdeme na to teda, no. Tohle bude takový kratší videjko, jelikož... Tak no. Bude nás ještě pořád ani policajní. Protože se nemůžeme ukrýt v autě. Pozor. Oni tam na mě stříleli. Já jsem strašný řidič, tyjo. Bacha. A ta vánoční písnička, no vánoční, ono se to nedá říct, ale je docela dobrá, nemyslíte? Tak počkejte, já vám tady udělám takovej střih a pak bychom šli na to, jo? Asi uděláme střih, jak je to daleko? Docela jo. Tak kdyby se něco dělo, tak to zkusím, jo? Takže zatím jdeme na ten střih teda. Takže jsem zpátky. Právě mi to spadlo. Jako, nemyslím spadlo, ale spadla obrazovka. To bylo tak výborné, takže jsem si počkal. Mám tady nový auto a jedeme teda na to. No, tady zrovna nechci zaparkovat. Zaparkovat tady. Když. Co je? Aha. Hard ne. A to ale vůbec hrát neumím. Co? Já vůbec nevím co. Co? Aha, to je takhle jednoduchý.
Když se chcete rychleji přemísťovat, tak dáte jenom LB, ale my nechceme. My jdeme sem. Tak teď jsme dali hodně velkou. No a ještě jeden. Tak. Tak to jsme přestřelili, co? Ne, hele. To si děláš srandu. Dobrý. Yes. Dali jsme to. Jo. Ja. Oj. Oj. Aha. A. Ja. A. To zní divně, co? Taky si říkám. Tak jdeme na to. Teď pojedeme tak rychle. Ty tady děláš co? Nevím, jedno. Dobrý, v pohodě. Někdo nic neříkal. Úplně naprosto v pohodě. Ují. A nevím, kam mám střílet. A vůbec nevím, kam mám střílet. Tak jedeme na to. To nás tady jinak koukej. Dobrý, v pohodě. To jsme přestřelili, ne, dobrý. Ale hrábě. Pane hrábě. Ale za chvilku budeme končit, jo? Aj, vedle. Aj. Jo, yes. Takže já se s váma já se s váma rozloučím pro dnešek. Mě to bavilo, dneska bych udělal poslední video,
možná. Dejte odběr, like a čau. Čau.